já by vás tak ranila mrtvice, tak by byste chtěli kez další Janky. To mají takový prdel, jak to ty kombajny, jak kdyby jel tanky, tak oni proti sobě ještě bojou, teda mám větší prdel. Žádný takový, vy budete mít naši reality show. Se mnou, s mojí sestrou Marcelou, mojí mámou a dalšíma lidma z naší rodiny. Tak si to užijte, seděte si na zadek a koukejte na nás. No a začíná to za 3, 2, 1, teď. Vždy, když žiju gáč, já vidím televizi. Zavolám Štefana, televize zmizí. Zmizí, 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 zmizí. Chyběly peníze, býval jsem v krizi. Stát se boháčem, měl jsem tu vizi. Ty prachy mám a se mnou stále busy. Busy, busy, busy. Zvěstu, zvěstu, nejseš a vyděláš si ke... Mlíčko, lásko. Tak já jsem Iveta Gáborová. Já jsem její sestra. Ale však to oni věděli, že jsi moje ségra, nebo jak ti budu říkat sestro? Tak jak jsi, oni řekni, jak se jmenuješ, ne? Neřekneš to. Já se jmenuji Marcela, já jsem Ivety sestra, starší, je mi 47 let a mám ráda, taky ráda vařím. Co ráda dělám? Ona ráda kouří cigarety, kouká na telenovany. Má ráda seriály, jo. Ty turecky, víš, Esmeralda to mám ráda. Ale taká Esmeralda, to už je starý, tak kdo kouká na Esmeralda? Já furt opakuju díly všechny. Jeden si pustím, za hodinu si pustím ten samý. Jo, on náš divoký anděl. Divoký anděl a Milagros. Oni na relaxu dávají. Relaxanty. No a my jsme udělali jako, nevím, oni nás jako, jak si to řekli, ponížili nás, že to děláme kvůli penězům. Ale není to pravda. Není to pravda. Ale oni nám řekli, jestli chceme udělat jako ze života videa. Jako, že tady bude kameraman, že to bude jako ta reality, ne? Reality show. Jim to říkej, mě to neříkej. Že to bude jako reality show. A my jsme řekli, my za to nechceme penízky. Já jsem chtěla, aby lidi viděli, že cigáni prostě se mají dobře. Že mají prostě peníze. Že my, je že my to nepotřebujeme. Ani je nechceme. Ani my za to nechceme vůbec peníze. Ale dobrý peníze, jako, ale mohli dát víc peněz. No víc, tak ještě nám nedali ani korunu, víc, už jsou tady 2 hodiny. No tak možná, kdyby tady byla ještě Silva, ne? Zkusím zavolat Silvu, no, já tady nechci. Postokli, zavoláme Silvu, řekneme, že to děláme zadarmo, ona to bude dělat zadarmo kvůli kameře, ale peníze budeme mít její my. Rozumíš? Ona to nebude vědět. Může to takhle chceš přespekulovat? Nemůžu, nebo máma být dobrý. No, tak my se moc těšíme. No a když už takhle budete vidět to, co my jako furt děláme, budujeme. Jak budujeme svůj život, tak bychom chtěli, abyste spacifikovali i ten náš názor na náš barák. A my vám ukážeme, jak žijeme, buď ticho, ty. Tady je přecínka, tady no. Ale tam nechoďte, tam mám bordel. Mně se strašně líbí tady ty dřevěné dveře, mě dodávají chuť jako do života. Ten lesní vzával, víš? Jo, pojďte dál. Tady máme kuchy, tady často jsem já, ona moc nevaří, ona se toho bojí, nebo... Co? Já ráda vařím, ale já jsem přestala, nebo jsem se minule spálila vodok. Bo ole, já už se bojím si vzít to. Ale nejprst měla. Tak já jim proto, ona mi tady pomáhá. Tady jsi tu, ale my jsme se... Vy jste přišli strašně narychle, já jsem nestihla uklidit. Jo, to je. To je ten Carlito Suárez, to je, on se mi stará o zahrádku. Carlito? Jo, o zahrádku se mi stará. Carlito! Esta mañana! Te sento mi corazón! Já ti neumíš španělsky, co mluví, to byla ze seriálu s ním mluví, jej! Já třeba ti nerozumí, jaký slova říká. Esta mañana, señorita! Ještě, že ti bude to ještě. Muchas gracias! Mucho gracias. Gracias. Je to člověk, to myslí. Je hezké. A malej, vladej, ne? Hele, ale mě by víš, co by mě zajímalo, Frédko. Ty jsi normálně z domu přinesla ledničku.
když byla tady lednička zabudovaná vevnitř. Ne, já jsem volala, že já nechci mít zabudovanou ledničku v lince. Tohle je americká lednička. Drahá, víš, kolik stála? 60 tisíc. Ty vole, 60 tisíc, a co mě zajímá, že ty jako tady máš ledničku za co? To je tvůj barák. To já chodím k tobě a nesu tam svoji sedačku nebo bydlím u tebe. Ty jsi slepá, ty nevíš, jak je ta linka velká? Já jsem nevěděla, v jaký skříně je lednička, když to je zabudovaný v tom. Chodila jsem, hledala jsem ledničku, tak jsem si donesla... Tak pozor, lednička, nebo tady to vypadá jak lednička, otevři vás. A ne, a ne? Tady je maso, vytáhneš maso a co, tady to vypadá jak lednička? No, ale jdu do rána, nevidíš, ty tohle to jsem myslela, že to je mraža, tady je lednička. Do rána jsem hledala ledničku, nenašla jsem jí. Zavolala jsem jim majitelovi, co jsem byla ve starém bytě, aby mi donesl ledničku za 60 tisíc, a to mu ji nenechala v bytě. Ty už mi volala máma, mě radí matrice. Ježiši, to bude. Tak teď se držte, protože ty přijde pekelník. Máma už na Vánoce jsem přišla a já jsem měla zavřet dveře, nadávala, tak jsem jí teďka připravila tyhle ty dveře, aby měla radost, že jsem nechala otevřený. Že už jako nebude nadávat, že pak jsem zavřený dveře. No co necháváš otevřený ty dveře, Ivo, však tady topíš, všechno deben to teplo. Však jsi tady byla před několika dny jsi tady byla, mamo, ej. Ty chceš, aby mě ranila teďka přímo na místě mrtvý. Ne, proč necháváš otevřený dveře, když ti mohlo něco vzývat? Ještě tady nastydnu zas. Nastydneš, a minule si chtěla, abych nechala otevřený dveře, že jsi nadávala, proč ho zavřený dveře. Ticho, buď ticho, ty. Ty už nevíš. Buď ticho. Rozčuluješ, že o něco přijdu, člověk, do baráku nemůže přivky, jdu. Vy si sednou, chceš kafe, mamo? No je možný, já piju kávu. Čert. Já se jmenuji Zaza Táborová a jsem tady Maska, Ivety a Marcely. A jsem tady taky. No a taky jsi zapomněla říct maminku, že jsi pořád nespokojená. Já jsem nespokojená, vy jste s***ně hnusný, s***ný. Vy nejste celý, to nejsou celý, já jsem si dneska musela jít a pak popít dětství do Pepka. Nebo ona každý den chodí do Pepka, ale nic mi se to nese. A kolika jí řeknu kup nějaký třetí den, to nese mi nic. Tak jsem si víc třeba musela jít kopit do Pepka. Do Pepka. Ještě s***ně s***ovaný na dneška, dej dolů, Pepko, a to však to dej dolů, nebo dej tady, kamer. Ona už mi bere věci, no vidíte, a ona je, že už mi bere věci. Ty s***ně to s***ná. No je hnusný člověk, ona je posvítá, to viděl, to ten Němec. Jaká tohle je hnusná, to je hnusný člověk, jeden z k***nej, ona je jenom na svýho chlapa myslí, že by na něj řekla, co jí mámo myslela, to ani ne. Jednou nezavolám, jak se mám, jestli jsem nemocná, jestli mi něco neví. Nezavolám, že každý den u mě se... A jeden mi nevolá. Ne, tak počkej, každou chvíli ti budu volat. Jeden den nezavolá, já už jí nezavolám. To je naše máma, my říkáme s Marcelou pekelník, že jo, čert. Ty jsi jak satan. Ty k***o. K***o, svojí dceři říká k***o. Mamo, já už se Šaním už nejsem. To už asi víš, ne, že on už je, že je v kriminálu, že jo? To si je dobře, že si to nechala, já jsem ho neměla rád. No aspoň konečně něco máma pochválila, že jsem udělala dobře. Po... Ale za to může ty si ho z něho udělala kriminálníka, mohodný člověk. No ty si z něho udělala podvodníka, nebo si ho donutila, aby dělal podvody, aby něco tomu peníze. Já to řeknu na kameru. No já žiju s jedním chlapem. Už teďka. No, tak... Není to cigán, je to gáčo, nevadí? No, tak aspoň když se budu i z toho gáčo udělat podvodníka. Franky, pojď sem. Franky! Líbe. Tohle to je Franky z Harnbach a on je z Německa, ale žil ve Francii a on byl vlastně s náma, že jo, se toho manželou v Paříži a pak ho zastřelili ty mafiáni kvůli tomu kufru, kvůli těm penězům. Bang! No ale já jsem si pak dozvěděla, že on je v Indonésii, že on tam je v těch pralesech a že oni mu tam jako ty šamani strkali nějaký listy do té srdeční díry, takže se mu tím pádem napumpovalo. Protože oni, když do něj střelili, ono se to odrazilo od dveří do nějaký kytky. Blumen? Blumen. A pak se tomu to jako odrazilo do srdce přímo, takže on tam vykrvácel. No a Šani mě podvedl, takže s nějakou 15-letou holkou, díky tomu on šel pak do vězení, protože, že jo,
pedofílii a takovýhle věci, takže můžeš přestat, to už můžeš už přestat, já už toho mám plný zuby, půl roku seš tady a furt tak děláš. Hello. To je Frankis, mamo, zlata. On tu? Ještě jednou s ním, takože... No mluv s ním, ona ti bude rozumět. Ich heiße Frankis. To je Němec, bo. Jo, to je Němec, no. Ale on žil ve Francii, mamo. Němec. Ich bin from Deutschland. Deutschland. Ich habe so sebe, ich hätte mir gesagt, a ty. Je za poslední jsem byla přijal. Vytak, mutr, mutý, mutý. Jen se tam se zabijej, cigáni v osadách těch, tři potvíno jedna. Mamo, hej, ale však tu není takovej Němec. Ne, to bude, všichni jsou stejní. Ich bin nicht Hitler. Richtig. Vypadni. Je třeba volá se bude tak. Je bálo třeba se tady nebá. Zbláznila se už ty vole. Mutý. To p***ně mutý. Hej, hej, já to bych rozpínal po košili. Vy ne, neří, že já... Věř ty, vypadni. Udělej mi čaj. Máma totiž ona, já vám to řeknu takhle, to je takový, ona neví, když jsme byli malí, ona byla ještě jako v klidu, ona až teďka se rozjela, že je taková divná, že by člověk nejradši prostě jednu napálil, ale je to furt moje máma, furt mám ráda. A ona za dřív, jako za ty války, kolik ti mámo bylo, 15, 16? 14 let mi bylo. Kolik? 14 let. 14 roku jí bylo. A ona měla kamarádku Němku, ona jí strašně pomohla. Zkrač to nebyla moje kamarádka, co ty tady mluvíš? A zase říkáš něco jiného, tak nám si jako dětem říkala, že ti nesla chleba. Ne, že jste byli schovaný v ukrytu, aby se vám něco nestalo, jenže z mojí mámy se pak stala vojačka. Ona normálně vzala Němcům uniformy a ona, černá jak ona... Za mnou přišel originál velitel, za mnou přišel, jsou tam ještě velili Německu. A dal mi sám tu uniformu, aby se myslela, já bojovat za Německo, rozumíš tomu? Proto já nemám ráda Němce. Protože já jsem musela chodit a střílet po lidech. A ty jsi střílela po lidech. A střílili mě do nohy. No, takže ona nemá ráda Němce, že jo, ona nemá ráda vlastně ani svoje děti, ona nemá ráda nikoho, ona... Nemám ráda, protože i tvůj táta byl Němec. Můj táta byl Němec, kde ty jsi vzala, že táta byl Němec? Ano, byl Němec. Za chvíli řekne, že byl to z toho, jak ono se to jmenuje, z Rumunska. Neříkala si nadu, že to byl cigánský Maďar. Říč ho nic je Němec. Jeho táta byl Maďar, aby si chtýpla. Fuj, jaká zima je, he. Jestli byla zas. Tak co ty tady furt sedíš venku, jak kdyby venku bylo 40 stupňů, šaty si tam. Tady se ještě nic děká, než u tebe v bytě. Jak zase sousedi jsou venku. Mě by zajímalo, kdyby si uděláte ten plot? Já budu dělat. No včera jsi mě zase viděla u mě na zahradě. Já jo, ty ho zaplatíš. Já ho mám zaplatit. Co to je, kdo to je? To je sousedka, ona bydlí tady v tom domě, jenže oni ještě nejsou schopni udělat plot, normálně zbořila plot. Není tady plot, byl tady, když jsem sem přišla. Já, to ty vaši tam ty děti. Moje dcera, ty tady patíná, je tak si moc nevyskakuj. Ty vole, no. Já už mám čo? Dobrý klid, běž, dobrý. Dobrý, mamo, potřebuji s tebou mluvit už, ticho. Nevšímej si jich, oni mi fasujou za chvíli. Já potřebuji, aby ty ses už sklidnila. Můžeš se už sklidnit? No, tak já, co já mám tady sklidnit, divo? Já, proč já zase? Proč ty? Proč jsi na něj tak hnusná? Já chci normálně už do p***le žít, já chci normálně do kuchyně s ním, že ty si tam budeš sedět, dáš si s ním kafe, budeš si s ním povídat. Jsi jaká vědě, kdyby si mě měla odmíš do nemocnice, nebudu s ním pít kávu a nebudu s ním pít kávu. Ani že se ním jsem nechtěla pít kávu, tak ani s ním nebudu pít kávu. Tak si budete pít čaj. Čaj. Jak to můžete už držet hubu, sakra? Já jsem ti řekla, že mi nemáš listemka na pozemek. Já? Tady ten pozemek? Ten je můj? Dokud tady není plot, tak je to můj pozemek. Však si strhla ten plot, strhla si ho. Ty tvoje debilní děti, černý. Strhla a zábom šát nebudeš. Jo, Užinko, pust se do ní, pust se do ní. A vy co vy lesbičky, mě já se taky na vás furt koukám, jak se tady bolizujete, lesbičky. Nech je bejdy, to je chlap. Tady si moje čeja patíná je, rozumíš tomu? Ty co ty, já starý nebyl. Jaký starý ty? Dej to sem, nebo tě tady dej. Já ti říkám, že ty se do toho neplet.
Nepletěl koho, teď mluví moje máma! Od koho ty seš? Jak jako od koho? Odpovězí, od koho seš? Já jsem Erika! Erika, chceš, aby se měla na tebe zavolala estebáky? Mamo, nedělej, nebo oni jsou lesby, oni nás mluví. Já na tebe zavolám policajty! Oni nám... Oni estebáci už dávno nejsou! Můžeš mě nechat domluvit? Oni nás můžou... Ty se kam třeš? Běž, ti říkám. Oni nás můžou dokopat, to jsou lesby, oni spolu žijou. No to je. To jsou ty mužatky. No, mužatky. Běž k domů, běž, poslouchej, já jsem starší ženská, tak mě poslouchej. Na. Co máš, můj boženku? To je tvoje dcera. Ano, co je? To strkáš do mojí mámy. A ty naši psi tady serou, co já s tobou dohovem, kolik mám. Tak si podívej. A jestli s***jou, tak až s***jou, ale co tobě je do toho? Jo, mám na tebe vzít taky tu... Dej mi ty hrabě, jsou moje zloději! Co jsi mi vzala z mojí zahrady? Já ti říkám, že ti to strčku do p***y. Vybrdě ho radej! Tak uklidně jsme ty hovna! Já to mám furt tady zbírat! Ty strašidlo jedno, vošklivý. Já jdu si, já si s tím promluvím. A kam což, jak už jsi to řekla, mamo, pojď sem, budou problémy. Pojď sem. Mimo na stejnak. Jdeme, holky. Pojď sem, já si něco řekl. No jedna, no nebudu mluvit prostě, ona se nade mnou bude nadřazovat, okamžitě zítra zavoláš a necháš udělat ten plot, Frankis, už jsem ti to říkala včera, mi přijde, jak kdybys mi nerozuměl. Vás? Vás. I slípe, ty si věta. No, I love you, taky. Liveto. No. Počkej, nebo máma jde, sedni si, prosím tě. Chtěla jsem udělat hříšky a zjistila jsem, že tam není plyn. Nefunguje plyn, to je nějaký divný, je? Že ti zrazu v baráku přestal fungovat plyn, že tady ten Němec. Mamo, já už dávno nevařím na plyn, já nemám propandu tam. To nemá nic společného s propandu, ten, protože já vím... Že tady máš plyn, já nejsem blbá, Však vařím na elektriku, mamo, hej, můžeš se... Děláš jednou blbečka. Můžeš se už uklidnit a můžeš klidně začít vařit. Ty jsi pustil plyn dole. Vás? Plyn! Pustil jsi dole plyn, nebo se mi motala hlava? Pro pan Dutan. Das? Já... Nein. Určitě. Motala se mi hlava. Zmečku jeden. Ona je mimo, ona neví. Elektřina, mamo, elektřina, na to tak... To je plyn, to není elektřina. Faký to pení tady je na elektřinu. To máš na plyn. Tak to kdo ťuká čaje? To jsou určitě Němci, Rivo. Určitě toho Franky se fajta. Jo, ale to by bude ti dopravit Němci, ty. Ona furt bude mluvit. Až tě zadupou do země. Jaj, však to je pes. Pes, však to je... Silvi, holka, hej, Gertruda. Gary. Co tady děláš, Gertruda? Gary, ono mě tady stále. Mrzne, žara, něco mi tady napsala Silva, asi nějaký dopis. Já bahunga. No máš hlad, to mi je jasný, že jo? Konečně to? No řekni něco do kamery, Gertrudo, jakože se představ. Já bahunga. No já jsem to přesně věděla, že jo, tak teď jsem o tom mluvila. Předpokládám, že v tomto dopise nebude nic jiného, protože naše sestra Silva to není dobrý člověk. Ona si může podat ruku s mojí mámou. Ona byla dobrá svině, ale vždycky je, takže mě je jasný, že nám tady nechala holku. Okamžitě to přečte, nebo mě tady raní, no má vemu muž a tak se potřebuje počítám. Zdravím Ivetu a Marcelu z Rakouska, či z Německa. Či z Rakouska? Německo tam máš napsané, že to vidím, až odteď a tak to je má. No tak to přečti ty. Z Německa. Našla jsem si novýho chlapa, on nemá rád děti, tak jsem vám poslala holku, dokud jí nebude 15 roku. Gertrudo, kolik ti je? Kolik je holce? 8? Ukaž na prstech, kolik ti je? 11. 11 roku, takže budeme 4 roky čekat, dokud ona přijde, dokud holce nebude 15. Jako rozumný člověk tohle prostě neudělá. Jednoduše řečeno, ne, Ivo? Až ještě tady píše, že je alergický na laktózu. Oh, takže on je alergický na laktózu. No, jak kdyby nám to pomohlo, že jo? Takže já mám málo svých starostí, takže ona nám ještě sem
Za měsíc pošle jeho, jakože je nemocný člověk. A že ona si našla novýho chlapa, ale což o to. Její dcera je věčně hladová. Rozmazlená, takže já, pokud ji budu už vychovávat, tak víš, jak já ji vychovám, že se... Ona ji zavře tam do toho, do kumba. To zase nepřehání, já zase nejsem žádný fetišista. Mama. Mama, víš? Ona je sirotekou, jak na, maminko. Ty můžeš. Tak jsme se rozhodli, že Silvě zavoláme. Silvunce naši. Bože můj. Návolej ty. Dej to nahlas. Ona tam má ještě tu Němetku. Silvo! No, Němetko. Prosím tě, okamžitě mi vysvětli, že jsi sem poslala holku. Jak je to možný? Co to jsi za mámu? Čá je? Já teď nemůžu. Já jsem na pelnes. Prosím tě, musím jít. Pozdravuj holku ode mě. Papa, posílám pusu. Pozdravuj mámu. Aby si tak zdechla, ty svině jedna. Tady to máte, tady to vidíte, tady máte jasný důkaz, jaká ona je. Já klidně můžu zavolat sociálku, oni si můžou vzít do dětského domova, můžou si ji odníst. Ale proč já bych to dělala, proč? Já si vemu na sebe, napíšu na sebe a budu mít peníze z toho ještě. Taková co mě budu já. Že na tebe já budu brát peníze, nebo ty máš... Ona má, že jo, tu obezitu na to můžeš brát velký peníze. Oni ti můžou dát i důchodek. Důchod může brát, že jo, protože ona je obezita. Dneska, to je teda po hodně dlouhý době, kdy Marcela na rande s Suárez. Se Suárezem, Carlitem a to je, ty jsi takovej. Hlavně nebuď nervák, rozumíš? Ona je strašně nervák. Ona to je, může být hezký jak chce, může být hezký jak chce, jenom mě nasere pekendo na krik mu dám. Mange, jak já se tady těma věcma neseru. Wow. Marcelo! Je tady. Marcelo, mi amor. Mi donesl. Já přesně vím, co teďka přijde. Ona teďka, aby ho jako dostala, že má dlouhý vlas, tak bude házet za chvíli vlasama. Dívejte se. 3, 2, 1, teď. Jdete, za chvíli si bude dělat tak jako prstinky do toho. Takže ona hobáli. Já ji znám, že to je moje sekra, moje krev. A teďka ona jako půjde a zakopne na něj, jako aby na něj spadla, aby jako zachránil. Já jsem to přesně říkala. A teď z ničeho nic, aby zachránila tu situaci, aby byla jako za dobrou, ona začne mluvit o afrických nemocných dětech. Afrika, víš, kde je Afrika? Afrika, si jenom Afrika. Afrika, já jsem tam byla chovat děti. Nakupovala jsem, protože oni nemají svojí. Tohle je její taktika. Ano. Takhle ona zbanala všechny chlapy. Miminka. Laksa, laksa! Ne, počkej, pomalu Frankis nebo malá spadne. Laksa! On si hraje, ona si tady hraje. Ale co, kdyby ona je nemala? I ona tamhle si hraje. Musíš takhle. Takhle, hele. Takhle si to vem. Takhle. Seniora. Seniora. Jak se řekne mexicky, že mu to jde? Seniorita. On je z Mexika, to je její zahradník. Já jsem ho dneska vzala, aby nám uvařil nějaký mexický jídlo, ale jde mu to dobře. Kolik ti je? Jak se řekne, kolik ti je let? Esta muchas mañana. Esta muchas mañana. Si. Aha, se kenco. Se kenco. Decrescendo. Gay? Si? Gay? Kdo je gay? On je gay, mi říká, že je. Ty jsi bluzeran? España mucho. Tak já se o něho snažím, jak kdybych, já nevím co. Bluzeran je. Jak byste to vzali? Nijak, že jo, protože já tady teď místo něho budu teď vařit. Za Mexičánce, či co to je. Jo, si gay? Ke? Tu gay? No, to na gay. No, není buzerant, co mluvíš tady, že nemá šanci být za ní, být pomoct, není buzerant, tak by to řekl. Ale ty ta žitý gay. Tu buzerant, tu gay? No, gay. Chlapi, senioritas. Senioritas, mucha senioritas. Senioritas. Tak jdej pusu. Nedělej, dělej ním.
mladý. No, taky pamo. Díky, to je vaši vidla. Dej mu pusu, když pěti, no. Dej mu pusu. Dej pokoj, já jich, jak nebuď jak malá holka. Nevěříš, že mu dám já pusu? Da? Tak mu, no, dej mu pusu. Dám mu ty, no. Dej. Pane, já pusu. Ke? Nemám. A to jí venkic. Ale on ne, on ne žádný Frank. Tak já koukám. Franky, pojď se, vem si jí. Feta. Láke kámpel, Mexikán. Feta. Dobrý, já jsem nic neudělal, mrtvolo. Já jsem smutný, já to pám. Já! Tady mám. Já poznám, když se Marcele někdo líbí, ona vano má ráda hezký chlap, jo? A když někdo vypadá, no, takhle to je Španěl, že jo? On je z Mexika. A on má rád jakože arachahet. A ona má ráda, že jo, takový to, když se někdo stará o kuchyň, když někdo vaří, že jo. A on teďka vaří, že jo, a ona tam koně u něj stála, koukala na něj jak na pohádku. Třeba spolu budou, vidíme, ona se třeba zbaví toho svýho cipáka, jako já jsem se zbavila šaního. No, my jdeme teďka našemu tátovi dát věneček na to, na Chvitov tady. A já jako co, já mám jít sama, tak pro mě někdo mě potem říct, ne? Ivo! Jo, však už jdeme, mamo, až jenom teď jsme vystoupili, mluvíme s kamerou, vydržíš už? Já mám furt čekat, já nikam nejdu, unese. Řekni i ty něco, však furt jenom já na ní nadávám. No tak já na ní nemám nervy furt. Ještě i na tom zbytově, ona furt bude mluvit! Mamo, tak ty seš přenaná jako tady to, tak ty chceš na zbytov a nejdeš. No nejdu, nebo jste mi nepomohli, Zalka, veď, tak to je vysoký auto. Však asi jsem byla tady jenom, hej, o co ti furt jde? Hej, neprovokuj, mi nikam nejdu, mém, jsem zpadla z auta, mém, nebo to je vysoký auto, tady ty dveře bezus. A pozdravuj tátu. No, budu pozdravit, ale ty si tady zůstaň s Frankisem, aby se nebál. No, tak to si mi pomohla, teda moc si mi pomohla, teda, že jsi mě ho tady nechala. Tak to i táto se obrací v hrobě, že tady je Němec. Bože můj, bože můj. Věstí. Mutý. Jaká mutý? Mutý. Vem na strana, ty. Gestapo. Ty vole, díkej mi, jaká studa jsme, hej. Tak jak jsme dlouho nebyli na zbytově, že? Jo, tak já stop nikdy. Tak nikdy, tak si nebo však. Tak já nevím, kde má táta to kámen. Já jsem normálně zapomněla, věříš mi? Ne, debil. Ale co ten? Co ten Španěl? Frajerko? Suárez. No, Suárez. Co bude Carlito? Já jsem si ho pojmenovala po té telenovele. Suárez. Nic, čaje, chová se divně, mám prostě, kdyby mi čaje nerozuměl, opět jsem z toho na prášky. No tak bude by ti nerozuměl, když je to Španěl. Ty, dumno. No, to je ty jak mluvíš, Frank, jsem však ty mu taky nerozumíš. Ale já mluvím německy, že jo? Ty umíš, však ty si... Tak nějaké ty slova, ale rozumíš, ty musíš jako už... Ty musíš pochopit ty jeho gesta. Když chce něco, nebo ti něco ukáže, aha, tak ty si musíš pochopit i... Jako i když to ukazování rukou, gesta, on už ti bude rozumět všechno. Gestikulace. Ta gestikulace. Já se tady zeptám toho Němece, jaký má plány s mojí dcerou. Já jsem si jistá, že to není nic dobrýho. Jaký máš plány s mojí dcerou? Vás? Co chceš dělat s mojí dcerou? No to je těžký, jako vysvětli to Němcovi, když nerozumí. Gestapo, chceš zabít moji dceru? Ich nicht Gestapo. Ich tu bist Gestapo. Nein, nein, nein. Ich liebe Ifeta. Oni to nepřiznají tady ty Němci. To jsou horší než to ty teroristi muslimové. Co... Ty jsi muslim? Vás? Ty jsi muslim? Allah! Nein! No, tak to vidíte. Nein. On zničí moji dceru a tak se zničíš, nesahej na mě. Já tady mám nůž někde schovaný, já ho vytáhnu, ale já tě zabiju hned. To je tak, co se stalo, hej, s tím kamenem, však to je, co to je? Já jsem poslala Suárez, aby jsem dal nějaký kytky, ale jsem věděl, že zahrabe těma krnutama celý ten kámen. Co tam tato lafutka nejde? Číkra, však to je botanická zahrada, ty koukne, však to jsou normálně listy tady. Ty máš pravdu, že on je nějaký dementý. Ta
Ahoj, tato. Tak to je přehnaný film, hej. Na jaký film to koukáte? Co to je za hnusný film? Jej, mamo, hej, můžeš být ticho, že koukáme na televizi. Ticho, buď. To je přehnaná ženská. Ty... Tak ty si nejsi normální, normálně vypneš a vidíš, že se koukáme, ty jsi tak hnusná ženská, hej. Já jsem ti říkal, že já jsem se chtěla koukat na Buriána, ne? Buriána! Nedávaj film, buďte ticho. Mně vůbec není dobře z toho jídla, co si uvařila. Vždycky to jídlo mi chutnalo, ale teďka volnu, zdíte něco do toho mi hod. Nějaký jed. Ty vole, jídlo, tak ty víš, že nemáš jíst takovýhle věci a ještě si ty normálně přidáš třikrát, tam si měla zeleninu, tam si měla bramborovou kaši. A víš, že nemůžeš kvůli žlučníku takovýhle věci jíst a teď si stěžuje on tě otrávě. Já jsem chtěla od tebe pribíňáčky. Ona chce pribíňáčky, však tam ti hníjou ty magore jeden. Ježišmarja, neboj na mě držá furt. Ani jednou si nesnědla prmíňačka, co tady jsem koupila celý ten plato. Hej, prosím tě, furt Franky se si bereš do tý huby tvojí. No já mám aspoň normálního chlapa na rozdíl od ní zahradníka, co ani nemluví. Co? Tak všechno bereš vážně, to není s tebou normální. No, vážně, ještě abysem se neurážela, prosím tě, když si vem dokážem vzít Suárese do huby. Suárese, no tak Araš, to je normální klub, no tak dobrý, no. No vidíš to, kvůli tobě se hádáme, nemůžeme být ani jeden den v klidu kvůli tobě. Ne, proč teďka to svádíš na ní, ona je prostě nerada s ním v jednom baráku, ale já se ho taky bojím. Vy jste obě moc dobrý taky, Silva je z vás nejrozumnější. No, ty vole. Tak co mám dělat, jako vyhodit ho z baráku? Ale ještě aby ne, já bych se ho vyhodila hned. Tak vyhodí mi Suárese, chceš to vidět? Kdo ho tady platí? Proč myslíš, že on tady je kvůli penězům? No a tak jestli ho, tak můžeš ho vyhodit z práce, frajerko, ale z baráku ho nevyhodíš. Aha. Takže schněď, zahrada, ale budeš ho mít na krku tady v baráku. Aha, a ty nemáš 4+1 tady kousek vedle mě a ty musíš bydlet u mě, viď? A víš co, já jdu odsadit, tady si pustíte ten máš vnitřek, já jdu pryč na to od vás, tady nebudu, já nemám hrvě, běž se do píči. No a ty jdeš kam zase, no tak běž si, co myslíš, že mi tě, že chára pozor, držet tě budu, stejnak se za 5 minut vrátí zpátky, no, co s tebou mám, běž si kam chceš. Lofo, ty seš jedna hnusná ženská. Já jsem hnusná ženská. Takže přišla naše maminka, sedla si tam do koutu, přepne nám film, no nebylo nám lepšejc. Já tady už bejt nechci, to nejsou dobrý dcery, není to ani jedna, není správná, vyhodili mě odsaď, chytla jsem se fibetu. Já tady bejt nechci, vzala jsem si věci a dobrý odsaď. Nezlobte se na mě kamery a nikdo tady ty lidi, já tady bejt nechci. Dobrý den, paninko. Blahoj. Chcete nějak pomoct? To zjít, to netáháte? Já jedu na autobus. Pojďte na kávičku. Ne, já musím na autobus. Pojďte na kávičku, povíte mi, co se stalo. Pláčete se mi na ramínku. Co by se stalo? Nic se nestalo. No tak tady já. Křičíte, jak máte nevděční dcery. Mám nevděční dcery. No, tak no. Pojďte na kávičku, já vám pomůžu. Štrudl. Co štrudl? Máš štrudl. Jasně, mám ten nejlepší štrudl. No. Erika je doma, máma. No. Stát se boháčem, měl jsem tu vizi. Ty prachy mám a jsem neustále busy.